Často se studentů ptám, jestli vědí, co dělá takový UX designer. Většinou neví. Je to pro ně velice těžká otázka, přitom je to nesmírně zajímavé povolání a velice dobře placené. Svět se rychle mění, některé profese zanikají, nové vznikají. A jak se mají studenti na takovém pracovním trhu orientovat? Jak se mají na nové obory připravovat, když o nich neví nebo je vůbec neznají? Opouští školy většinou s nějakými znalostmi, ale je stále důležitější u nich podporovat rozvíjení dovedností. Mají být v reálném životě podnikaví, kreativní, aktivní. A jak na tohle všechno je má vlastně připravit škola? Jak škola dovede žáky k těmto znalostem a dovednostem? My na Ekogymnáziu si myslíme, že je důležité propojit školu s praxí. A proto jsme vymysleli iDay. Je to projektový den pro celou školu s aktivitami pro věkově smíšené kolektivy se stejnými zájmy napříč všemi ročníky. Na jeden den zveme do školy odborníky z praxe, aby našim žákům představili své povolání, aby pro ně připravili workshopy, přednášky nebo je pozvali k ním na exkurzi. A potom už vlastně jenom ladíme a vybíráme odbory, odborníky, ladíme metodiky, prezentace, pomůcky a studenti se potom následně zapisují na jednu konkrétní aktivitu. iDay je i, protože je to od písmenka i. Musí být inovativní, informativní, inspirativní a interaktivní. Chceme studenty inspirovat inspirativními osobnostmi, pracovitými, vzdělanými a slušnými lidmi, kteří jsou elitou ve svém oboru. Studenti se musí dozvědět informace, jako například na workshopu tvůrčího psaní anebo od kolegu ze Zvolsi Info. Jsou jim představovány inovativní metody a obory. A samozřejmě od nich očekáváme interakci a aktivitu. Říkáte si, OK, tohle je naprosto jednoduché, ale jak dostanete pracující lidi do školy? A právě školy to mají jednoduché. Školy mají žáky, žáci mají rodiče a rodiče někde pracují. A právě většinu aktivit na našem iDay zajišťují právě rodiče. Přijmou tuto výzvu jako své CSR. Náš iDay je tudíž přenositelný na jakoukoliv školu. V určité modifikaci. Od mateřské až po střední. Není potřeba žádné externí odborníky, peněžní prostředky nebo metodiky. Je to jednoduché a funkční. My lidi jsme vlastně takové opice. Děti se hodně věcí naučí tím, že opakují věci a napodobují po dospělých. A my jsme najednou ve škole zjistili, že u nás to funguje úplně stejně. Tím, že žáci mají možnost se zapojit do biznisu dospělých, tak se od nich učí, napodobují je. Zjistili jsme, že propojení žáků s praxí má velký motivační a aktivační charakter. Je to prostě pro ně konečně něco dospěláckého a opravdového. A když žáci zjistí, že je skvělé a fajn být aktivní, tak se sami zapojují do projektu a soutěží. A pak najednou máte ve škole žáky, kteří jsou designéři veřejných prostranství, výrobci nábytku z palet, vývojáři aplikací a věřte mi, jsou v tom opravdu dobří. Tady vidíte naše studenty, zadejte si do vyhledávačů pojem Smart lavice. Najdete spoustu článků, kde naši žáci vyhráli soutěž a podnikej a co se jim povedlo. Tím, že se žáci zapojí do těchto aktivit, zjišťují svoje silné stránky, v čem jsou dobří, co je baví, jaká je jejich role v týmu a samozřejmě se orientují na trhu práce. A my ve škole tohleto vidíme taky. Vidíme, že to, co nemělo dřív ve váhu, získává na důležitosti. Vidíme, že dovednosti se začínají vyrovnávat znalostem. Mění se svět, mění se škola. Děkuji za pozornost.